Ahoj, tady je Jirka ze Zonixu. Právě jsme dotočili poslední záběry z našeho prvního a tím pádem zcela premiérového videoklipu Svět bez aut. Jsme tady blízko splavu Lučiny, je tu řeka Lučina, pro ty, co to neznají. Je to tam moc hezké a tam jsme vlastně natočili úplně závěr celého klipu. Teďka všechny ty obrázky půjdou do střižny, kde to pěkně všechno doděláme a pak se uvidí, co z toho vznikne. Dobrý, tak mějte se moc hezky, čau.